Čau lidi, já si tam u dalšího videa, u challenge. Ale já vím, že jsme to nic nenatočili, ale tady máme ke snídení tady to psí kuřecí maso. Ale to mi pomůže tady kameraman, takže jsem pojď. A nestyď se, pacák. A on mi slíbil, že to prostě sní a já mu pomůžu. A tady lítač milák. Takže jsme koupili za 10 korun. A je to reklama, takže můžeš sníst. Do mističky. Já mu to když tak pomůžu sníst. Počkej, to voní to. Jamka. Kámo, dobře. Ojoj, ještě tlač. Ne, já to nechci. Teď to je dobrý. Jdeš na to? No. Tak pojď. To je to. Polkni to. Nechutný. Já to zkusím. Poj. Humus. Oh. Těžký to sníst. O, dá se to. Dá se přesto kečup. Ne, Přinesíš půlku. víš jak to je nechutný? Tak chceš přinést kečup? Jo? Dobře. Chceš kečup? Já ti ho tam dám. Jo, to otevírá. Tak. Jenom trošku, jenom trošku. Ještě s tím slizem, to bude úžasný. Jak si to zamícháš? Ty píčo. To je nechutný. Takže to bude... Řekni. To, a tam je to úplně... Ten ketchup je tam úplně cítí dobře. Ten to pěkně zkreslí. Možná. Olkni to! To by šlo, ne? Já je to hnusný maso, já. Mám to. Máš to, jo? Nechutný. Dobrý. To nedávám, kámo. Ještě. Ne. Za maminku. Ne. Ne. Ale je to dobrý ne s tím kečupem. Lepší jak předtím, no. No, ještě chceš kečup. Ne, stejně je to nechutný. Já vím, ale rychle to sníst. Tady to je slizký. Je ti blbě? Nechutně. To je šovu. Kurva. Já nevím co s tím. Celý to nesním, je tam toho hodně. Kdyby to dal ještě psovička. S kečupem. No, Dominikovi ochutnat. Pojď, kameraman bych chtěl, ne? Já tě nechám, po videu. Tak jako, já bych to jako dal celý, ale musel bych si za to jako, musel bych na to mít hodně času. No. Jo. Já to nebudu jíst celý, držu. Tak si dej. Ne, dobrý. Myslím, že by to teďka jako stačilo a my teďka začneme, pokusíme se točit teďka víc challengeů a videí. Takže se uvidíme asi příště. Se rozlučko. Ale. Čau. Čau lidi, já si tam prostě vydat, ty čura. Čau lidi, já si tam Tak tohle se směje i něm. Tak čau lidi, tam osnou chtěl vydát. Kam, ale to nejde prostě.